Dobrý den, dneska to bude historie obce Našiměřice v okrese Znojmovi v Moravském kraji. 6201 obyvatel. První písemná zmínka obci pochází z roku 1236, kdy byla v držení místního vladyky v majetku lokálního rodu setrvala až do roku 1361. Poté následovalo částečné střídání majitelů. V roce 1634 byly Našiměřice připojeny k Moravsko-Krumlovskému panství, kde setrvaly až do zrušení patrimoniální správy v roce 1848. Dominantou obce je kostel svatého Jilí, který pochází z druhé čtvrtiny 14. století. Ve zvonici kostela se nachází jeden z nejstarších zvonů na Moravě. Tak to by bylo pro toto video všechno. Já se s vámi loučím a pěkný zbytek nepřeji. Takže naschledanou.